Dneska se budeme bavit o všem, co je špatně se značkou Shein. Myslím si, že ji všichni známe, ale pokud nevíte, je to asijský e-shop, na kterým seženete za úplně všechno. Od bot pro pomůcky do domácnosti po hlavně oblečení, který tam je úplně nejpopulárnější. Všechny tyhle věci hlavně najdete za úplně strašně nízkou cenu, často třeba ještě s 15% slevou a poštovným zdarma. Je to jeden z možná úplně nejpopulárnější e-shop na světě, jelikož nedávno přesáhl v počtu objednávek dokonce i Amazon. Zároveň to taky jedna z úplně nejvíc tajuplných značek. Moc se o ní vlastně neví a proto tam je dost hodně špatných a šílených věcí, na který se dneska podíváme. Shein má právě teďka hodnotu přes 100 miliard amerických dolarů, což je asi 2,4 bilionů korun. Jak se na takovouhle úroveň ale dostal? Shein byl založen v roce 2008, momentálně už teda samozřejmě miliardářem Chrisem Chu. Snad to vyslovou správně. Chris Chu. A nejprve to byla stránka se svatebníma šatama, který na Sheinu najdete i teďka, jsou teda ale asi s mnohem horší kvalitou, která se jmenovala ZZKKO. Ještě ten stejný rok se ale přejmenovali na Shein Site, jako Shein stránka. A v roce 2012 byly jedny z prvních značek, který se zaměřili na influencer marketing. Prostě spolupracovali s influencerama, což samozřejmě teďka, jak už víme, je jedna z úplně nejefektivnějších metod reklamy, ale v tu dobu to bylo hodně neprobádaný a byli fakt jedni z prvních. Prostě už v tu dobu byl dost inovativní a jakoby před ostatníma značkama. A v roce 2015 se Shein začal masivně, ale fakt masivně rozrůstat. Když se ale podíváte na graf celkovýho růstu Sheinu, tak ten rok 2015 vypadá jako úplný nic. I to nic je ale fakt obrovský růst, jenom je teďka Shein ještě stokrát víc a proto to vypadá jako nic moc. Značka dále využívala influencery a všechny možný druhy reklamy a marketingu. No a teďka v roce 2022 právě přesáhlo zmiňovanou hranici 2,4 bilionů korun. To jsou fakt jako biliony. Vím, že v angličtině je vlastně jakoby bilion miliarda česká, ale teďka se už bavíme o českých bilionech. Hlavní důvod, proč tak hodně rostly a rostou, jsou jejich rychlý adaptace na trendy. V momentální době totiž trendy běží strašně rychle a to hlavně díky sociálním sítím, protože když si vezmete třeba 90ky nebo 80ky nebo 70ky, tak každý to století má takový ten svůj trend. Teďka máme každý trend nový měsíc a toho Shein využívá a má i dokonce speciální algoritmy, který hledají a zkoumají, co zákazníci hledají, a když hodně lidi vyhledávají nějaký produkt, který Shein neprodává, tak ho prostě vyrobí a tím pádem jsou skoro vždycky úplně první, kteří ten trend prodávají. Teďka ale už odcházíme od jejich úspěchu a od toho, co dokázali, a jdeme na špatné věci, které se ohledně Sheinu dějou a který Shein sám dělá. Začneme teda úplně tím nejjasnějším, ale taky jedním z nejdůležitějších, kterým je dopad na životní prostředí, protože asi všichni známe pojem fast fashion, rychlá móda, která je fakt blbá jako pro životní prostředí. Pokud jsou ale obchody jako H&M-ko, Zara, Primark, rychlá móda, tak Shein je ultra, ultra, ultra rychlá móda. Průměrně těmto ostatním značkám trvá měsíc od toho, kdy oni vymyslí produkt, takže si řeknou, je, hele, tady je nějaký trend, chceme to udělat, a až o měsíc později se ten produkt dostane na regály v obchodech, což i tak je strašně rychlý. Shein tuhle dobu ale zkracuje pouze na jeden týden. Oni něco vymyslí a během týdne je to už na jejich e-shopu k dostání. Tady máte porovnání, kolik nových stylů neboli prostě produktů, trendů přidá na jejich e-shop Shein versus ostatní fast fashion značky. Shein je prostě strašně napřed, jako ultra. A potom tady je ještě jedno porovnání, který je o tom, kolik peněz vydělávají ostatní značky. A jak můžeme vidět, ty trošičku starší, jako třeba H&M-ko, dost nad Sheinem vedli. V roce 2021 ale Shein už všechny porazil. Díky těm algoritmům a hodně velkému zájmu od zákazníků, který proudí hlavně ze sociálních sítích a od teenagerů, je Shein schopný vydávat tisíce až desetitisíce nových produktů denně. V roce 2021 měli na stránkách přes 600 tisíc produktů a odhaduje se, že na konci 2022 to bude přes milion. Jak jsem teďka v editování slyšel slovo Shein tak 500krát, tak mě
zajímalo, co to vlastně znamená. Protože já si myslím, že to je prostě jako she in, jako ona in, jakože she in. Jakože omg, oh ona je in, ona je jakože trendy a takhle. Což by odpovídalo tomu, jaká ta značka je, že prostě jde s těma trendama. Ale she in v čínštině znamená sound of hope, jako zvuk naděje. Já to schválně ještě teďka dám do překladače, jestli to fakt jakoby bude takhle úplně přesně platit. Ale tak přece čínština má jiný znaky, jak to mám udělat? OK, prostější in znamená sound of hope, nevím jak ten překlad funguje, ale znamená to prostě něco s nadějí. No a překvapení, vyrábění 100 000 produktů ročně, který většinou lidi ani pořádně nevyužijou, protože se to kupují pouze proto, že to je levný, k tomu se dostaneme ale za chvíli, je dost špatný pro naše životní prostředí a Shein to moc dobře ví. Nejhorší na tom je, že na jejich stránkách se prezentují jako nějací eko bohové a jakože vlastně zachraňují naší planetu. Teďka jsem na stránkách Sheinu pro Evropu. Tady samozřejmě máme 1000 různých slev, který můžeme dostat, což je docela zarážící na to, jaký tam mají už levný ceny. No a teďka se podíváme na sociální zodpovědnost, social responsibility. Dobro vypadá krásně, děláme dobré věci pro váš šatník a pro svět. My se dneska podíváme na tajctu sekci, která je přímo o ekologii, o sekci, která je o zaměstnancích, se podíváme za chvilku, až se o nich budeme bavit. No a tady píšou, že jejich technologie jsou šetrné k životnímu prostředí, že dokonce i sklady a logistika jsou k tomu velice šetrné. Potom tady píšou o recyklaci. No a tady to všechno jsou samozřejmě jenom keci, aby si lidi mysleli, že jsou opravdu šetrní, což nejsou. To, že ohledně strašně moc věcí lžou, si jdeme říct v dalším segmentu videa, který je o zaměstnancích. A prostě poznáte, co za strašnou značku Shein doopravdy je. Jak všichni víme, Shein má šíleně, ale fakt šíleně levné věci. Jak je možný, že obal na mobil stojí 10 korun? Jak je možný, že tričko stojí 45 korun? Jak je možný, že si koupíte boty za 150 korun? U toho není žádný tajemství, není tam žádný magický kouzlo. Uděláte to prostě tak, že neplatíte dostatečně vašim zaměstnancům. Protože vemte si, že třeba stojí tričko dobře 50 korun. Průměrná marže u takhle obrovských značek na textilu je třeba 50%. To znamená, že z toho tričko si musí nějakých 50% vydělávat Shein. S tím, že Shein ještě ale často poskytuje poštovný zdarma, který je buď od 9 nebo od 19, jak kdy, utracených euro. Takže v podstatě skoro vždycky dostanete poštovný zdarma a taky tam máte třeba 15% kódy úplně prostě všude. Taky se do toho samozřejmě musí započítat to, kolik stojí ta samotná látka a obarvení a všechno možné na to tričko, kolik platíte továrně, která to vyrábí a až potom z toho, kolik ta továrna platí těm jednotlivým zaměstnancům. A jak vám to asi tak nějak vychází, těm zaměstnancům platí fakt totální minimum. Jedna reportérka, která se jmenuje Wu Peiyue, snad to říkám dobře, určitě ne, ale to je nejlíp, jak to dokážu říct, tady to je napsaný, se jako zmála, šla podívat a dokonce se dostala do právě továren, kde se produkty na Shein vyrábí. Jak ty továrny ale fungují, je, že to není jedna obrovská budova, kde se prostě vyrábí všechno, nebo že jich je pět velkých. Jsou to stovky malých továren, který prostě Shein skupuje a vlastně si je jakoby přebranduje nebo prostě udělá z nich malou Shein továrničku, který jsou často v takových místech, aby tam těm zaměstnancům mohli platit co nejmíň, protože existuje chudoba, existuje to, že není moc pracovních míst a tak ty lidi prostě někde musí pracovat, aby se vůbec uživili a tím pádem budou v té továrně pracovat, i když prostě mají úplně totálně špatné podmínky. Ty podmínky jsou ale asi to nejmenší, to, že tam prostě je málo oken, špatná ventilace vzduchu a že třeba tam nejsou správně udělaný únikový východy na požár. To je asi to nejmenší, co tam je prostě špatně. Těm zaměstnancům tam totiž platí strašně málo. Bylo zjištěno, že nejsou placeni na základě hodin, jak dlouho tam jsou, ale na základě toho, kolik těch předmětů oni vyrobějí. No a odhaduje se, že za jeden vyrobený předmět, dáme například třeba obal na mobil, mají 2 až 6 centů. Tím myslím dolarových centů, což se teda prostě pohybuje asi od půl koruny do koruny a půl. Takže průměrně za jeden předmět, který oni prostě vyrobej, co kdyby třeba vyrábili hřeben, oni za to dostanou 1 korunu. No a tím pádem to samozřejmě musí vyrobit co nejvíc. Nejen to, ale pracují strašně, ale fakt strašně dlouho. Jejich směny se pohybují od 10, ale spíš 12 až 15 hodin za den a tím pádem to vychází na okolo 75 hodin týdně. V Číně je ale povolený pracovat maximálně 8 hodin denně a 40 hodin týdně, s tím, že musíte mít aspoň jeden den volna za týden. No nebojte, oni ten jeden den volna má, ale za jeden měsíc. Takže vemte si, že vy pracujete 29 dní a potom ten poslední máte teda
den volna. A nejen to, těch 29 dní pracujete celý den. Většina těch zaměstnanců pracuje na něco, čemu by se v Česku říkalo třeba dohoda o provedení práce, a hodně z nich ani nejsou oficiálně vedený. To znamená, že si třeba nemůžou stěžovat státu, že prostě ten zaměstnavatel je špatně platí, anebo že se k ním špatně chová. No a jak už jsem říkal, tyhle ty továrny nebo tyhle ty malý výrobny jsou strašně špatně monitorovatelný a často se teda stane, že vlastně ani ti samotní zaměstnanci neví, že pracují pro Shein. On totiž s těma továrnama a výrobnama nekomunikuje přímo Shein, ale právě jeden z majitelů té menší továrny, který ho vyslechla ta redaktorka, řekl, že pracuje s firmou, která se jmenuje Zootop Businesses. Není to teda přímo vedený k Sheinu. Když se ale podíváte, Zootop Businesses vlastní majitel Sheinu a prostě to je taková jenom mezispojka, aby to nešlo přímo na Shein. Taky existují různý americký stránky, kde vlastně může psát recenze na práce, aby ostatní lidi viděli, jak dobře se pracuje u určitých značek, a právě tam je i Shein. Chci také ale říct, že tady ta stránka je samozřejmě jenom anglicky, takže tam asi nepíšou lidi, kteří pracují v Asii, kde teda pravděpodobně budou ty nejhorší podmínky. Jaký je typický den pro tebe v Shein-u? A ten člověk odpověděl, že žádný den není dobrý pracovní den v Shein-u, což už je jako docela blbý. Potom ještě po tu otázku, jak se připravit na interview, někdo teda napsal, máte být připraveni na to, že pokud se vám cokoliv stane a budete zraněni při práci, tak vám to Shein prostě nezaplatí, že prostě máte smůlu. A potom, co je nejvíc stresující část na práci v Shein-u, někdo napsal to, že nevím, jestli ten den odejdu bez zranění, což je jakoby hrozný. Zpovědí od majitelů továren máme ale více, ale v podstatě všichni vypověděli, že to funguje takhle nějak. Shein jim dá nějakou extrémně obrovskou zakázku a dá jim deadline, který je většinou 7 dní. A do těch 7 dní to musí splnit. Tím pádem ten zaměstnavatel prostě zavolá všechny zaměstnance, co má, všichni pracují 12 až 15 hodinové směny, aby to za každou cenu stihli vyrobit. 7 dní, ale samozřejmě strašně málo na to, kolik toho ten Shein chce. Většinou by ostatní značky dovolili 14 dní až 1 měsíc na výrobu podobného počtu kusů oblečení. No a taky často tady ty smlouvy ani nejsou sepsaný. Prostě to funguje tak, že se ty lidi potkají, potřefou si rukou a domluví se takhle, aby to samozřejmě nemohl asi nějak stát řešit. Taky existuje i takzvaná Shein vesnice, ve který prostě předělal Shein bytové jednotky na továrny. To znamená, že to vůbec není safe, není to vůbec dobrý prostředí pro továrnu, protože tam prostě není dostatek nějakých uniklých východů a podobných věcí, ale prostě jediný důvod, proč tady ta vesnice existuje, je, aby se tam vyráběly věci na Shein. Nejhorší je, že ty zaměstnanci prostě většinou tady továrny opustit nemůžou, jelikož nemají žádnou jinou práci, jinak by se neuživili, a tak jsou tam takhle nuceni pracovat. Taky tady je potom ještě téma dětské práce, kterou Shein totálně popírá. Například má ale továrny v Bangladéši, kde se může pracovat už od 14. Je teda jasný, že tam pracují děti, takže pracují u tebe děti. Jako asi to je legální, ale jsou to pořád děti. Hlavně všechny nebo 90% pracovišti je, jak už jsem říkal, strašně špatně monitorovaných a prostě jsou ty děti někdy nuceni z finančních důvodů pracovat, a tak se věří, že u Shein-u 100% pracují nějaký děti, i když on to teda oficiálně jakoby zapírá. V oblasti se zaměstnáváním vždy jedině spravedlivě. Nikdy nevyužíváme dětskou ani nucenou práci. To není totiž nucená práce, když prostě ty lidi tam musí pracovat 15 hodin denně, jenom aby se prostě uživili. To není vůbec nucený. Aktivně vedeme kampaně proti neetickým praktikám, jako je práce vězňů a námezní práce, a podporujeme organizace, které bojují za jejich ukončení. Naši lidé jsou jako rodina. Jako jestli byste se k rodině chovali tak, že prostě jsou zaměstnaný od 8 ráno do 10:30 večer a musí vyrobit stovky produktů denně, aby se prostě uživili, tak to máte fakt nějakou jako zajímavou rodinu. Jsme hrdí na to, že naše mzdy a benefity jsou vyšší než průměr v oboru. To je docela strašidelný, vzhledem k tomu, že víme, jak málo si ty zaměstnanci vyrábějí. Já si myslím, že podobnýma praktikama, o kterých tam teďka psali, odměňujou zaměstnance, kteří pracují prostě někde v těch úplně nejvyšších pozicích, kteří třeba spravují ten web, nebo třeba schvalují produkty, jestli jsou jakoby vhodný vydat, nebo prostě podobný lidi, co sedí u počítače a něco takového jako třeba řešejí. Ale určitě se takhle nechovají k těm lidem, kteří pracují úplně nejtvrději a mají tu nejtěžší práci, kteří prostě ty samotné produkty vyrábějí. No a tady to všechno samozřejmě zase přispívá k tomu, jak strašně
strašně špatné, je Shein pro naší planetu. Jedna pracovnice například řekla, že bohužel si nemůžu ani dovolit koupit si ty produkty, které vyrábím, což zase je hrozný, vzhledem k tomu, jak hrozně levnej je pro nás tady Shein, ale oni, ty, co to vyrábějí, si to ani nemůžou dovolit, ale alespoň vím, jaká bude nejpopulárnější barva příští sezony, což poznám, když se podívám na barvu řeky, která teče vedle továrny. Tohle to samozřejmě vede ale k tomu, že kvalita Shein-u je strašně špatná. Je to nevyhnutelný. Když vyrobíte produkt za 5 korun, tak je jasný, že ta kvalita bude hrozná. Brýle vám prasknou, řetízek se rozbije, vypadají z něj korálky a prostě nic vůbec dlouho nevydrží. No a potom, co se stane, je to, že ty lidi, kteří si prostě třeba dáme mikinu za 120 korun koupili, si ji koupí znova, protože ta mikina je prostě levná. Pak se jim zničí znova, protože třeba má všude nějaký žmolky nebo něco a koupí si ji už po třetí. No a v tu dobu za to už utratili prostě skoro 500, což by mohli utratit mnohem líp, kdyby si už od začátku koupili nějakou mikinu, která je trochu kvalitnější, která by jim vydržela 40x díl než ta nejlevnější ze Shein-u. Tady je potom samozřejmě další problém, který je s tím, jak moc lidi na Shein-u nakupují. Samozřejmě víme, že na Shein-u nakupují nejvíce mladí lidi, teenageři a potom třeba lidi, kterým je od 20 do třeba 35, což je ta kategorie lidí, která sleduje trendy, je ovlivňovatelná trendama a prostě když vidíte na TikToku něco pořád dokola a líbí se vám ten styl, tak si to chcete koupit. No a kam jdete? Na Shein, protože na Shein-u to má jako první a nejlevnější. Taky když na těch stránkách jste, tak prostě tam vidíte ty věci a všechny se vám líbí a všechny jsou za pár korun, tak si do toho košíku prostě naházíte a pak se najednou stane, že máte v košíku 35 věcí, ale vaše objednávka stojí 900, tak prostě si to koupíte, protože to je to stejné, jako kdybyste si koupili jednu kvalitní mikinu. Tak je strašně jakoby populární si na Shein-u kupovat strašně moc věcí, když vidíte na TikToku pořád Shein hauly, kde lidi, hlavně teda z Ameriky, ale samozřejmě se to děje i v Evropě, utratějí $500, $1000, $5000 za Shein produkty a pak jim domů dorazí dvě dvoumetrové krabice plný těch plastových malých pytlíčků, ve kterých jsou blbosti, který si na sebe vezmou jednou, možná ani to ne, a pak to vyhoděj. Byl to 60% oblečení, který si lidi koupí během jednoho roku vyhoděj. To je jako průměr celého světa, neznamená to, že vy vyhazujete 60% věcí po jednom roce, já třeba vůbec, a tomu samozřejmě strašně napomáhá Shein. To je ale celkově i velký problém u rychlé módy, která je potom samozřejmě i levná móda. No a tady máme potom hnedka další problém, kterým je odpad. Řekl bych, že 80% věcí, co si celkově lidi na Shein-u koupí, během 2,5 roku vyhoděj. Buď se to prostě rozbije, anebo to prostě vyhodíte, protože to nenosíte, jelikož to byl nějaký trend, co jste viděli a teďka to už je prostě trapný nosit, nebo jste to koupili, protože to je levný, nebo jste to koupili, protože prostě jste to chtěli někomu ukázat a když to stojí $1, tak to prostě koupíte jen tak. Je tam hodně důvodů. Výsledek ale je to, že je strašně moc odpadu a textilní odpad je asi 10% celkového odpadu, který skončí na skládkách, což je fakt hodně. A navíc se textilní odpad skoro vůbec nerozkládá a úplně nejhorší je potom polyester, což je v podstatě plast, z kterého Shein hlavně vyrábí, protože to je nejlevnější. Každý rok se vytvoří 100 milionů tun textilního odpadu. Ano, slyšíte správně, 100 milionů tun. Představte si, jak by vypadala jedna tuna textilního odpadu. Představte si oblečení, to by prostě byl, já nevím, jeden velký valník, jeden prostě nějaký kamion, nějaká dodávka plná. A teďka si představte, že takovýchhle kamionů nebo dodávek nebo valníků je 1000. To máme 1000 tun oblečení. To už je strašně moc. Představte si 10 000, 100 000, možná si představíte dokonce i milion, což už by bylo strašně moc. Těch tun je ale 100 milionů. Teďka jdeme na docela dost strašidelnou věc. Jde o cedulky ze Shein-u, na kterých je mezi třeba návodem na praní nebo mezi složením toho trička napsaný help me, pomožte mi, nebo bolí mě zuby a podobný vzkazy. Ano, takovýhle vzkazy lidi prostě našli na jejich oblečení ze Shein-u. Já ze Shein-u žádný oblečení nemám, takže to nemůžu vyzkoušet, ale pokud máte, tak se podívejte, jestli máte něco na cedulkách. Pravděpodobně tam nic mít nebudete, jelikož to není vůbec jako častý, ale na TikToku jsem takovýchhle videí viděl třeba 5, což je jako docela dost, když se vezmete, kolik jich teda musí bejt, když jenom já jsem na svým vlastním TikToku viděl 5. Kolik lidí o tom natočilo TikTok, anebo o tom třeba ani neví, že to na tom tričku nebo mikině prostě mají.
to samozřejmě zase není problém jenom Shiinu, našlo se to i více značek, ale u Shiinu úplně nejvíc. Shein to teda ale oficiálně popřel, takže jakoby to nemůžu potvrdit, ale na druhou stranu, jak on to může popřít, jako jak nějaká paní, která se stará o marketing Shiinu, která natočí tady ten TikTok někde v nějakým obrovským korporátu uprostřed Šanghaje, ví, co se děje v těch všech tisících továrnách, co jsou po celém světě. Jak ví, že to ty lidi fakt nenapsali? To je to stejné, jako jak víte, že tam fakt ty děti nepracují, když ten Shein je tak obrovský, že ani samotný Shein to nedokáže už regulovat. Shein ale nehraní jenom lidi, kteří pro něj pracují a není nebezpečný jenom pro zaměstnance, ale dokonce i pro nás, protože experti a vědci našli v oblečení ze Sheinu až přehnaný množství chemikálií. Jsou to teda všechny možné chemikálie, ale většinou se jedná o olovo, kterýho v těch produktech, který zkoumali, bylo třeba pětkrát víc, než je jakoby bezpečný množství pro člověka jako nosit. Tyhle ty chemikálie a teda to olovo bylo ale nalezeno i třeba na oblečeních pro děti nebo na oblečení pro těhotný lidi, což prostě jako je nebezpečný. To je jako vyloženě nebezpečný produkt, který by na sobě nikdo neměl nosit, ale Shein to prostě neřeší. Vůbec se k tomu nevyjádřil. No a teďka jdeme na jednu hodně problematickou část tohohle videa, která je o ofenzivních designech, který Shein vydal. Je jich teda hodně, ale já tady mám základní tři. První je prostě svastika. Ano, takovýhle řetízek jste si mohli za asi dolar a půl koupit. To je jako, to je prostě neomluvitelný, že tohle to vydali. Je to strašně urážlivý. Oni teda smazali ten řetízek a potom se vyjádřili na svém Instagramu. Byla to ta nejtrapnější umla, co jsem kdy viděl. Prostě to bylo: my se strašně omlouváme, a byl tam smutný smajlík. A bylo tam: omlouváme se, že jsme prostě vás zklamali. A potom se o tom, že tady ten design je prostě v buddhismu braný jako prostě volnost. Jo, OK, to je sice pravda, v buddhismu to takhle je braný, ale prostě ten symbol byl totálně přepsaný. Už to tohle prostě pro 90% lidí neznamená. Většina lidí ani neví, že tady to je prostě v buddhismu, a to, že to je původně z buddhismu, nemění to, jak je to ofenzivní momentálně. To je prostě jedno. Ten symbol by se neměl používat a s tím souhlasí většina světa. To jim ale lidi vůbec jakoby nežrali a prostě na Instagramu mají samý teďka z toho hejty, i když oni postují tak 1500 fotek za den, takže to už je tak nízko a hluboko. V tom jejich Instagramu, že to asi nikdo ani nenajde. No, týden před tím se jim ale podařilo urazit zase úplně další jinou obrovskou komunitu, kde oni vydali produkt, který se jmenoval řecké koberce. Řecké dekorativní koberce, na kterých byla Kába. To je úplně nejvíc posvátný předmět a stavba, která je v Mece, a je to úplně strašně posvátný v islámu. To, co oni tam prodávali, jsou modlitební podložky. No a oni to tam prostě dají a pojmenujou to okrasný řecký koberec. Tf. Jinak Shein se omluvil, že to byla taková ta omluva ve stylu: omlouváme se, srdíčko, ale teda potom ten samotný text byl docela v pohodě a vlastně teda přiznali svoji chybu a řekli, že najeli zaměstnance, kteří budou kontrolovat, aby zase nevydávali něco proti nějaký kultuře nebo nějakému náboženství. Což jako je super, že vlastně i nějakou akci udělali, aby teda tomu zabránili. Na druhou stranu, tady to podle mě není pravda. Podle mě ty zaměstnance prostě nenajeli, protože konstantně ofendujou nějaký náboženství nebo kultury i doteď. A potom tady ještě tohle, a k tomu se ani nebudu snad vyjadřovat. Doufám, že prostě už ty lidi, co tady to schválili, tam nepracují. A ano, asi je těžká práce schvalovat tisíce a tisíce designů denně, ale tohle to je snad úplně jasný, že to prostě je totální kravina a není to nic, čeho by se měl dělat jako hezký design na obal na mobil nebo prostě nějaký trend. Neuráží, ale teda i jenom celý svět a kultury a prostě všechno možný. Uráží dokonce i značky a malý umělce tím, že jim prostě úplně totálně jednoduše kradou designy. Oni se totiž ani neobtěžujou si najmout nějakého grafického designera nebo asi desítky designerů, kterým by ty věci designovali. Oni ty věci prostě jednoduše kradou z internetu a vůbec se nad tím nepozastavujou. První, o kom se budeme dneska bavit, je Vanessa Baumann, což je prostě umělkyně, která má fakt hrozně hezký obrázky, kreslí prostě krajinu, přírodu a prostě vesnice a je to fakt hezký. No a jednoho dne se probudila a koukla se na zprávy na Instagramu a zjistila, že nějaký fanoušek poslal, že Shein ukradl její design a teďka to prodává na nějakým svetru. A to je samozřejmě hrozný, když prostě víte, že ona na tom pracovala XY hodin, Shein to vezme, prostě největší značka snad na celém světě to vezme a začne prostě z toho vydělávat extrémní peníze, bez toho, aby vám vůbec o tom řekli.
jejda. Nebo aby vám třeba dávali nějaký procento z toho výdělku, jako to normálně funguje. Ona se ale za Shiinem samozřejmě prostě bála jít, protože je to malá umělkyně, nemá prostě budget na to, aby soudila značku, která má hodnotu 100 bilionů, trilionů, nevím všeho čeho. Oni by si prostě najmuli nějaký dobrý právníky a bum, a nic by jim nebylo, chápete? A ona by potom jenom přišla všechny své peníze, protože by to dala do toho soudu. To by nikam nevedlo a tak se s tím prostě musela smířit a žádný dobrý konec to pro ní nemělo. Pak je tady Elora Poutrat. Poutrat se to prostě píše, která dělá grafický design a jednou dne se podobně jako ta minulá paní Vanessa probudila a prostě na Instagramu měla zprávy ohledně toho, že jim Shein ukradl designy a udělali z toho nějaký podložky pod myš. U tohohle to mělo ale jiný konec. Tisíce a tisíce jejich fanoušků začalo označovat a psát Sheinu, stejně tak jako i třeba známější influenceři nebo lidi a hlavně Shein vlastně jedna z největších konkurencí, kterou je ASOS a potom ještě tam by se sdílelo Pretty Little Thing. Prostě to sdíleli fakt jako obrovský značky a Shein se teda musel vyjádřit a vlastně tý Elore napsal, že se omlouvá a že jí dá nějaký procenta z prodeje. Chvilku to teda fungovalo super a myslela si ta Elora, že jako jo dobrý, tak teďka mám prostě ještě k tomu peníze od Sheinu, až na to, že asi o týden později vzal další z jejich designů a znova jí ukradl práci. A od té doby se k tomu už nevyjádřil. Pak je tady Mariam Diallo, tak se to asi vyslovuje, který neukradl jenom designy, ale úplně celý střihy, oblečení, jenom teda ty šaty začaly prostě prodávat 5x levněji a zároveň s 5x horší kvalitou. To je ale pro ten její biznis jako hrozný, protože prostě ty lidi se to potom už nekoupí od ní, ale koupí se to od Sheinu, jelikož tam to můžou mít mnohem levnější. Takže prostě podporujou největší značku na světě, místo toho, aby podporovali malý biznis a měli 5x lepší kvalitu. To stejné například udělali i Alex Ray. Nekrade, Shein, těch malých umělců a malých značek, od kterých Shein kradl, je ale fakt hodně. Tady máte nějaký další fotky. Shein ale nekrade jenom od malých značek, ale dokonce kradl i od Levisu, anebo od Doc Martens, od kterých teda vlastně ukradli ty jejich ikonické boty, ani se neobtěžovali nafotit ty svoje jakoby fejky sami, ale dokonce pro fotky na jejich stránku použili oficiální fotky těch pravých bot. Takže ty lidi si říkali, oh, to jsou úplně stejné boty. Tak je tam problém ale s tím, že tady ty značky nepropagujou jenom menší influenceři nebo prostě nějaký random lidi na TikToku, který si koupí 1500 věcí. Propagujou to ale i ohromně známí celebrity, který prostě na tom Shinu ani nenakupujou, protože k čemu bude prostě nějaký celebritě nějaký levnej kus oblečení, když se to může koupit v mnohem lepší kvalitě od nějaký dobrý značky. Celebrity, které spolupracovaly se Shinem, jsou například Katy Perry, Rita Ora, Doja Cat, Hailey Baldwin, Lil Nas X a nebo Khloe Kardashian. Ano, prostě Khloe spolupracovala se Sheinem. Ironický je, že například třeba u té Khloe, tak ona podporovala vlastně jako docela dobrou věc, kdybychom pominuli, že to je Shein. A to byla právě Sheinová kampaň, která se jmenovala Shein X, jakoby Shein X, a to v podstatě v angličtině znamená jako Shein a něco. A to něco byli právě umělci, takže Shein asi pár měsíců potom, co měli velký skandál s tím, že kradli u těch umělců, udělali kampaň, která byla o tom, že oni vlastně jakoby těm umělcům dávali prostor na svých stránkách, kde mohli mít jakoby svoje produkty, takže prostě někdo, kdo je designer, řekl Sheinu, jak chce, aby to vypadalo, a Shein to potom prodával na jejich stránkách a ten umělec toho měl nějaký profit. Takže to byl Sheinův pokus o záchranu právě tady toho velkého skandálu. Shein ale krade doteď, takže nevím, asi jim to jedno a jenom chtěli něco, aby to vypadalo jako pro veřejnost, že prostě už se polepšili. Neodsuzuji nikoho, kdo se Sheinu nakupuje. Ano, i přesto, že jsme si dneska řekli fakt strašné věci o Sheinu, jsem tam nakupoval někdy třeba i já. Ale mám tady ještě jeden balíček, který je ze Sheinu. V dnešním videu budu zkoušet a testovat divný, crazy a populární skincare věci ze Sheinu. Já teďka teda rozbaloval nějaký věci, které mi přišly ze Sheinu. Dneska přišel balíček, takže se strašně těším. A to je můj balíček věcí do pokoje ze Sheinu. Nevím, jak moc mi tam bude chtít nakupovat po dělání scénáře k tomu videu, ale ano, nejsou to teda
žádný oblečení, co to třeba braille nebo obly na telefon, ale to nic nemění. Pořád je to špatný. Na druhou stranu úplně stejný, ale podporovat i jakýkoliv další fast fashion značky. Na druhou stranu, ale jako jak to chcete udělat, protože většina těch značek, které jsou dostupné, jsou fakt špatný pro naší planetu, ale většina lidí prostě nemá peníze na to, aby si koupili něco fakt jakoby hodně kvalitního od nějaký úplně jako udržitelný značky, jelikož ta cena tam potom roste třeba třikrát. Je to strašně zapeklitý, protože prostě asi nejde úplně pro 95% lidí si kupovat jenom udržitelný a ekologický a dobrý pro planetu věci. Co ale jde, je omezit to. Jde prostě naši Inu se kouknout a pokud je něco, co prostě se vám strašně líbí a víte, že to unosíte, tak si to koupíte, ale pokud je tam něco, co prostě jako no, jako já nevím, jako je to levný, tak jako já si to koupím a prostě uvidím, to je blbý, že jo. Já jsem už milionkrát měl to, že jsem prostě vši Inu v košíku měl 10 věcí, ale můj takovej trik je nechat to tam třeba 2 dny a potom se tam po těch 2 dnech podívat a vlastně jsem si řekl jako dík, já z toho nic nepotřebuju, já to nechci, jako proč bych si to kupoval. A pak jsem to prostě z toho košíku vyházel a nekoupil jsem si to. Ušetříte peníze a ušetříte naší planetu. Strašně vlastně zajímá, ale co se o tady to myslíte vy. Komentáře si vždycky čtu, takže to určitě napište a já se podívám, co se o tom myslíte vy. A my se uvidíme u toho příštího nebo u nějakého jiného videa, který na kanále už právě teďka mám. Zatím čau!